Ahoj všichni, já vás vítám v mé kvantové kuchyni. A minule jsem mluvila víc o tom kvantovém světě. Takže o tom chci mluvit ještě znova. A dostala jsem úžasnou otázku od mojí Mia Belky. Minule jsem ji zmiňovala, že vlastně, čím si to jako vysvětluju, teď úplně nevím, jak přesně zněl ten dotaz. On byl dost kvantovej, jako, že jak je to možný třeba ten přenos nebo ta léčba na dálku, jestli to je teda prostě nějak těma neutrinama nebo jestli je to tu kvantovou provázaností a tak. To jsou už takový jako složitější pojmy, který nevím, jestli úplně všichni znáte. Já to zase, taky nejsem kvantový fyzik samozřejmě, jsem laik a je to prostě jenom jakoby můj zájem, takže já se pokusím to zase nějak jako převíst do nějaký naší lidský řeči a snad se jako chytíme. Ještě se omlouvám, že jsem bez make-upu, což jako uvidíte jestli tak jednou za 100 let, tak si to jako speciálně važte, jo, protože takhle se normálně na veřejnosti fakt nezjevuju. Takže vlastně, jak už jsem minule říkala, tak to, co vypadá jako hmota, doufám aspoň, že jsem to říkala, tak vlastně jako hmota není ve své podstatě, jo. Já jsem to přirovnávala, nebo nevím, k tomu, že v podstatě to naše tělo, když vypadá, že je jako fyzický a pevný, tak to tak jako vypadá pro ty naše omezené smysly, ale v podstatě je to stejné jako kolo u auta, že jo? To vám taky připadá jako pevný a jako tvrdý, ale když to kolo u auta zvýší tak svoji, řekněme, vibraci nebo frekvenci, jak tomu chcete říkat, jakože tím autem pojedete rychle, tak najednou ho vlastně jakoby nevidíte. Takže byste teoreticky mohli mít pocit, že tam není. Jo, kdyby byl někde větrák a neměl nohu a byl zapnutý a jel prostě úplně na maximum, tak jste schopný do něj vejít, protože ho neuvidíte jenom díky tomu, že bude mít tak vysokou frekvenci. Takže i díky tomu se dá předpokládat, že jsou věci, které mají tak vysokou frekvenci, že jsou prostě pro naše oko neviditelné. Ale to už zase, už se mi zase rozvíjí myšlenkový pochody někam úplně jinam. No a takže to naše fyzické tělo je tvořené prostě nějakýma částicema. A teď, že jo, tak už se vědělo, že jsou nějaký atomy a mají nějaký jádra, elektrony a blablabla. A pak se teda v podstatě jakoby zjistilo, že existují ještě menší částice. Ale dobrý, my budeme fungovat jenom teda s tím, že jsou nějaký úplně malinkatý částice. A ta provázanost těch částic, já nevím úplně přesně, jak se to jmenuje česky, tak to znamená, že když se ta částice rozdělí, tak jako když byste jednu částici vzali, rozdělili a každý ten kousek dali někam jinam, jednu byste měli tady a druhou byste dali na měsíc a ty jedný byste dali facku, tak ve stejnou chvíli ta druhá na měsíci dostane taky facku. A já jsem vlastně minule v tom živém vysílání vám říkala, že jako taky úplně nechápu, jak je možný, že mi někdo telefonuje z Tokia a v tu samou chvíli, úplně v tu samou chvíli, prostě já zvednu to sluchátko a v tu samou chvíli se jako slyšíme a můžeme spolu reagovat. Takže tady mi to připadá jako podobnost, že jo? Jak je možný, že já teda dám té částici facku tady na zemi a ona v tu ránu tu facku dostane vlastně i ta druhá její část někde na měsíci. No a jak je možný teda léčit na dálku? No z mýho pohledu je to právě díky tady té provázanosti těch částic, protože vlastně všichni jsme jeden celek. A to zase, jako dobře, částice a tak, ale jednak se to dá z mýho pohledu vysvětlit tím, že už je prokázaný, že molekula nebo prostě nějaká částice někoho z nás je v každém jiným. Jo, že vlastně v těch různých dílech a tak, který třeba studuju tady na to téma, tak je uvedený, že třeba každý z nás má v sobě prostě nějakou molekulu, co já vím, Einsteina, Hitlera, prostě úplně jakoby každýho. A dokonce je nějak snad spočítaný nebo prokázaný, že, a teď úplně nevím, musela bych najít ty, prostě zase všechny ty materiály a najít úplně přesnou tu hodnotu, ale jako něco ve smyslu, jakože
moje molekula, která je dneska tady, tak za 7 dní bude někde na banánu v Africe. Jenom prostě, abyste si dokázali jakoby představit. No a teda, jestli molekula každého z nás je v každém nějakém, prostě jako v každém z vás, jestli moje molekula například je v každém z vás, tak je jasný, že já, když vás budu chtít léčit a budu mít prostě nějaký kontakt na vás, jakoby kontakt, jo, vy mi třeba napíšete, Cindy, mě je špatně a moje vědomí, já vlastně svýmu vědomí umožním nějaký napojení se na vás a já budu provádět vlastně tu léčbu, tak tím, že já vlastně jakoby jí provádím, tak to je jako kdybych jí dělala sobě, prostě děje se to jakoby v mém systému a když se to děje v tom mém systému, který je součástí vašeho systému, no tak jasný, že se to musí dít i vám. Já nevím, jestli vám dává smysl, co se vám snažím jako vysvětlit takhle úplně selsky, blbě, polopaticky, ale snad jo. Minule jsem mluvila s jedním panem doktorem, kterýho si velice vážím, protože je to fakt jako, jako doktor, jak by to mělo být na svém místě. A zajímá se o všechny tyhle ty věci, což si taky myslím, že by tak jako mělo být. A on mi právě říkal, že to nikdy jako nechápal, jak by bylo božný, že někdo může někoho na dálku léčit a že díky těm mým videím vlastně do toho začíná pronikat, tak ať v nich pokračuju, což mě prostě samozřejmě strašně potěšilo a hlavně mě těší, když na to reagujete a když prostě mám nějakou zpětnou vazbu od vás, jakože vás to zajímá. Takže jako vlastně tohle je moje vysvětlení. Ono vlastně kvantová fyzika nám říká jako co a jak, ale už nám nevysvětluje proč. To nám potom říkají různý díla, které třeba nejsou úplně pro každýho a tak, ale další vysvětlení je v podstatě, že když došlo k velkému třesku, tak právě tam vzniklo to, že tento, jak se říká, že vlastně všichni jsme jedno, to jste určitě slyšeli, že všichni jsme jedno a když jeden prostě jako dělá něco sobě, tak to dělá všem, nebo když jako ubližuje někomu, tak vlastně ubližuje všem. Asi jste tohle to slyšeli. Tak vlastně další jakoby bod tady v tom celém programu kosmickým, kvantovým, je právě ten moment toho velkého třesku, kdy vlastně teda jako došlo k tomu třesku. A vlastně zase, jo, že jakoby my všichni máme v sobě součást toho, jo, jako když to vemu, jako že se roztříštila, něco se roztříštilo a každý z nás, jako tak, kdybyste si představili, že se roztříská okno skleněný a do každého z nás se zapíchne ta jedna malá střepinka, tak tím jsme vlastně jakoby všichni propojení, jo, že všichni máme tu malou střepinku toho původu, a proto jsme všichni jakoby propojení. A tam právě, že jo, protože největší záhada je vědomí, že to už jsem říkala, prostě můj mozek jako tady de facto zprostředkovává jakýsi zvuky, který vydávám a který třeba díky tomu, že jsme se domluvili, jak je budeme vnímat, tak váš mozek je prostě zase nějakým způsobem jako překládá a vy mi tak nějak zhruba rozumíte, co chci říct. Ale jako nikde v tom mozku nenajdeme, že jo, něco, čemu říkáme mysl. Nikde prostě tam není nic, co by dokázalo, že jako aha, tady je ta položka, kde Cindy má předpřipravenou tuhle řeč, kterou teď řekne v živém vysílání, to znamená, že ji bude říkat živě, nebude ji číst a bude ji muset prostě nějak spontánně převyprávět, vyprodukovat znova. Jo, takže to vědomí, to je v podstatě takovej taková největší záhada, jako co to je, kde se to bere, jak to funguje. A to si právě já myslím, že to je ten, jak se pořád řeší, že jo, teďko ty malé částice, nebo ty malé částice, prostě ty kvantové částice a nejmenší částice a veškeré tyhle ty jejich vlastnosti a že jsou propojený a že jsou toto a tamto. Ale pořád jako nejzásadnější je tam pořád to vědomí a to prostě jak to jakoby celý drží pohromadě. A pak třeba že jo, ty pokusy, které dokazují, že když máme
prostě vlnu a dáme tam pozorovatele, tak ten pozorovatel je schopný tu vlnu změnit na částici, že ta částice se chová jinak, prostě když tam je nějaký pozorovatel, nebo když tam není. A to je prostě spousta věcí. Jo. A pak ještě vlastně další jakoby možnost, proč se můžeme takhle propojit a třeba léčit na dálku a tak, tak asi by tam spadalo nějakým způsobem to, čemu se říká jakoby superpozice, to je vlastně, že jedna částice je schopná být ve stejnou chvíli na mnoha místech. Jo. Takže, a to je třeba, já úplně nevím, co to dělám, jo, ale když jsme třeba byli s Jošíkem, jakože on byl v Tokiu a já jsem byla tady, a mně se zastesklo, tak já jsem si prostě jako třeba, jako, jak vám to mám vysvětlit, já jsem si prostě jako šla do Tokia, vlezla jsem si k němu do postele a prostě jsem se k němu jako přitulila. A jako já jsem byla furt v Čechách, jako moje tělo bylo furt v Čechách a tohle proběhlo prostě někde jako v jiný dimenzi. Ale je zajímavý, že on to vždycky věděl a vždycky mi ráno říkal, nebuď mě takhle v noci. Jo, protože tam je samozřejmě jiný čas, tak vždycky mi říkal prostě, takhle mě nebuď, já pak nemůžu usnout, jo, tak sanitku mi prostě nás nevolejte, jo, kdyby tady zvučila, tak já ji nebudu otvírat. Ale prostě, jakoby z tohohle pohledu si myslím, že to, že můžeme prostě někoho nějakým způsobem léčit nebo i neléčit, dělat jiné věci, tak si myslím, že je naprosto zcela jednoduchá a vysvětlitelná. Neměla by to jako být žádná záhada, protože prostě to vědomí je z mýho pohledu je všude přítomný a jakoby to je to něco, co nás jakoby všechny propojuje. Že máte různý jako názvy a tak, že jako třeba kolektivní nevědomí a takový. To je z mýho pohledu prostě jakoby to, kde jako ta moje bublina, řekněme, že já mám, když si to představíte jako bublinu, že mám kolem sebe nějakou bublinu, kde jsou všechny jakoby moje informace a vy máte tu svoji a když se potkáme, tak oni se tak jako skřížejí, ale jako ve své podstatě jsou všechny skřížený a úplně jakoby tam, kde se všechny úplně potkají, tak to je to, čemu lidi asi říkají, si myslím, kolektivní nevědomí a tak, ale jako z mýho pohledu to je jako jednotný field, jako jednotný pole, který je propojený a jenom vlastně tím, že někdo se snaží nebo pracuje s tou svojí myslí nebo s tím svým mozkem nebo jak tomu chcete říkat a snaží se jakoby objevit všechny ty jeho funkce, to je trošku jako iPhone, jo, můžete mít iPhone 10 let a pokud se s ním budete zabývat a hrát se s ním, tak je dost možný, že pořád konstantně budete objevovat nějaký nový funkce, který má. A to si myslím, že je ta naše mysl, ten náš mozek, jo? Že objevujeme různé věci, které dokáže a někdy se to stane třeba jako mimoděk a myslíme si, že to byla nějaká náhoda nebo tak, ale když bychom se snažili to trénovat, což jako třeba lidi jako já děláme, že prostě trénujeme tu svoji mysl a jsme zvědaví, kam až je schopná dojít, a neomezujeme se nějakýma limitama jako toho, že no, to je blbost a tak. Jako jak říkám, prostě vlezu si k manželovi do Tokia, do postele a přitulím se k němu. Ale jako moje fyzické tělo je samozřejmě tady a nicméně on to prostě jako ví. No tak prostě potom asi posouváme ty hranice a prostě snažíme se jako tohle celý pochopit a pomoct všem to pochopit. Chibi, pochopila jsi to? Tak, moje kočička vyhlásila, že mám přestat klafat. Tak mějte hezký zbytek dne. Dejte mi vědět, čím budeme pokračovat. Ahoj.